Burčák neodmyslitelně patří k podzimu a sklízni vína. Jedinečnou možnost okoštovat tento lahodný nápoj měli návštěvníci Burčákobraní v Hlučíně 28. září. Na nádvoří hlučínského zámku byly k dispozici hektolitry burčáků různých příchutí a tak se degustovalo. O příjemnou atmosféru Burčákobraní se postarala cymbálová muzika. Čas burčáku je po roce opět tady a proto se v Hlučíně koná takzvané burčákobraní, které nabízí k ochutnání tento nápoj z několika vinných odrůd. Tuto událost hostilo v sobotu 28. září nádvoří hlučínského zámku. Burčák je částečně zkvašený mošt z plodů vinné révy, který obsahuje vyvážený a chuťově harmonický poměr alkoholu, cukru a kyselin. Na burčákobraní byl k ochutnání jak bílej, tak červený burčák, a to z odrůd jako Donfelder, Miller, Thurgau či Modrý Portugal. K vínu a burčáku rozhodně patří cymbálová muzika, která zde dotváří tu pravou moravskou atmosféru. O lidovou hudbu se postarala cymbálovka sourozenců Borovičkových z Kozmic, kteří hráli v průběhu celého dne i večera. Na spolupráci se finančně i organizačně podílí Kulturní centrum Hlučín se společností Nová vína. Protože nám počasí přeje, tak jsme rádi, že přišli i lidi, i když samozřejmě Hlučínsko není vinařskou oblastí, ale nicméně, kdo by nechtěl chutnat burčák. Program byl samozřejmě přizpůsoben také dětem, které si mohly zasoutěžit nebo se vyřádit na atrakcích. S příchodem večera na pódiu vystoupila také kapela Ashband. Z Hlučína pro Českou regionální televizi Lucie Pustková.